Další hrou je hrachová polévka. Potřebujeme k ní hrášky, my jsme si proto zvolili tenisové míčky, nějaký hrnec, u nás je to tady tahleta bedínka a pokud možno vařečku, ať je to opravdové vaření. Maminka nebo kdokoliv zasadí ty hrášky do zahrádky, no, ty budou, z těch bude polévečka. A pomalu už nám ty hrášky začínají klíčit. Maruško, Marťas, pojďte, vy jste moje lusky, zády k sobě. Tak, a lusky se vyloupnou až pokud možno nad mým hrncem. Kouzelné lusky čáry Mary Fuk. Výborně. Dobře jdete, skvěle vám to jde. Ještě kousek. Výborně. A už jsme tady. Jej, nad hrncem. A druhý, pojď. Dáme nazad. Tak, výborně. Výborně, pojď, pojď, pojď ke mně. Maruško, pojď s ním. Výborně, jsem tady. Je tady, výborně. Tak, výborně. Držte, držte, skvěle jste to zachránili. Super. Je, yeah, nevadí. Tak já už začínám vařit. Začínám. Ještě ne. Dobrá, už tak jo. Tak Maruško, dej ho tam, nozad, nedrž ho. Dobře, super, je tam. Výborně.